večer, vážení diváci, já vás vítám u Hovoru Z. Já jsem Jana Krumhocová, jsem krajská zastupitelka za Zelené ve Středočeském kraji a mým dnešním hostem je Honza Stachura. Ahoj Honzo, já tě vítám. A prosím tě nejdřív na začátek, jestli bys se stručně představil, jestli bys řekl, co je tvoje profese a jakým způsobem jsi zapojený do veřejného života. Ahoj Jano, zdravím diváky taky pořadu. Moje jméno je Honza Stachura, už vlastně čtvrtým rokem teďka a druhé volební období jsem zastupitelem v Jílovém u Prahy, v menším městě tady na jich od Prahy zhruba 20 kilometrů, Jílové má 5000 obyvatel. Profesí úplně původně jsem kartograf, geograf, ale teďka už nějakou dobu se věnuju dotacím ve vědě a výzkumu a aktuálně pracuji v centru v Eli Beamline ve fyzikálním ústavu v Dolních Břežanech. Takže to je moje jako profesní zázemí, jinak za Zelené, jak už jsem řekl, tak jsem teďka tím druhým volebním obdobím v zastupitelstvu města a tam se profiluji hlavně teda ve finančním výboru a v nějakých jakoby odborných, řekněme, sekcích, které jsou nám jako Zeleným blízké a o tom se budeme bavit určitě dále. Tak já se tě na úvod zeptám na situaci kolem D3, dálnice, o které se v posledních měsících, letech, ale obávám se, že to je mnohem díl, kdy se o ní bavíme, protože má vjíst, nebo ty plány jsou skrze Posázaví. Tak jestli nám teďka řekneš, co je nového kolem téhleté stavby a jak se situace vyvíjí. Je pravda, že ta kauza nebo plány D3 jsou opravdu letité, úplně nejstarší plány stále do poloviny 20. století, ale abychom to nezabíhali úplně zbytečně do historie, tak plán D3 ve variantě teda Praha, České Budějovice nebo teďka Praha, řekněme Miličín, tak stále ta stabilizovaná varianta vede právě přes Dolní Posázaví, jak si zmiňovala, s napojením na Pražský okruh, kousek mezi Jesenicí a Vescem. A my jako zelení zastupitelstvu Jílového dlouhodobě tuto variantu kritizujeme z důvodu hlavně teda velkého zásahu do krajiny a hlavně zbytečného předražení celé té trasy oproti jiným alternativním řešením. Takže není to tak, že bychom byli a priori proti dálnicím jako takovým, ale jsme proti tomu, aby ty veřejné prostředky nás všech byly využívány vlastně zbytečně neefektivně na stavbu velice náročným terénem a s velice, řekněme třeba, náročným geologickým podložím. Ten aktuální stav, jak se ptala, tak de facto ta dálnice je rozdělena na několik úseků. Ten úsek, o kterém se bavíme teď nejvíce, řekněme od Pražského okruhu až někam zhruba po obec Mezno, což jsou obec ve středních Čechách, kde na úrovni třeba Sedlčan zhruba, tak ten úsek teďka probíhá řízením o zvláště chráněných druzích a ještě stále nemá platné územní rozhodnutí, což je předstupeň stavebního povolení. Takže stále probíhají ty úřední kroky vlastně posuzování nebo umisťování té stavby v tom území, v daném koridoru právě té varianty přes Dolní Posázaví. Takže teďka jsme vlastně ještě daleko před stavebním povolením a my se jako Zelení aktivně zapojujeme a upozorňujeme na de facto chyby v té dokumentaci a problémy spojené s plány výstavby D3 v této variantě. Co se týká té trasy, dokážeš si představit lepší propojení na Prahu, než je Posázavím, aby se dodržely parametry vyžadující provoz dálnice a to dopravní spojení? A k tomu samozřejmě související otázka, jaký jsou ty největší potíže, které tahle stavba může v podstatě vyvolat? Abych to vzal teda od začátku, tak ta alternativní řešení, je to vlastně, není to úplně, že bychom alternativně navrhovali asi jako jinou dálnici, jako je to spíš takový systém opatření, které podle nás a hlavně podle expertů, kteří se tomu věnují, vlastně dopravních expertů a lidí, kteří rozumí dopravně inženýrským stavbám, tak by měli za efekt daleko vlastně levnější variantu, ale stejně efektivní napojení toho jižního regionu v zázemí Prahy na to pražské centrum. Úplně první klíčovou predispozicí té fungující dopravy je teda dokončení pražského okruhu, protože i pokud si představíme teďka, jak vypadá doprava na jižním pražském okruhu, tak je zřejmé, že ta kapacita už teď vlastně v mnoha ohledech, no v těch špičkách nestačí.
tvoří se tam kolony. A kdybychom do tohoto místa někde na úrovni teda Vesce u Prahy, na jejich odpravy přivedli další kapacitní dálnici D3, tak si jistě dokážou diváci představit, jak by to tam asi vypadalo před tím, řekněme, třeba Lobkovským tunelem. Takže to je jedna jako klíčová predispozice, že prioritou musí být dokončení Pražského okruhu hlavního města. Pokud bychom se bavili dále, tak určitě podporujeme dostavbu dálnice směrem na Strakonice Písek s propojením nějakého rychlostního střídaného třípruhu na do Českých Budějovic. To je vlastně jakoby alternativní trasa, řekněme po druhém Vltavském břehu, která je v teréně daleko jakoby snažší, není tam tolik tunelů, mostů, i projekčně už je připravená, je to ten známý public-private partnership projekt, který byl prezentován předchozím ministrem Havlíčkem. Takže tam v zásadě se zdá, že i takový projekčně, technicky, ale i finančně vlastně je ta stavba poměrně jako dobře rozběhnutá a my pak právě ukazujeme na to, že v případě tady toho napojení tímto směrem de facto ten tlak na výstavbu velice drahé varianty přes posázení dálnice D3 zase poklesne. Co je jistě potřeba a co dodáváme hnedka jako druhým dechem, jako další alternativní vlastně část opatření toho celého balíčku, jsou obchvaty obcí, protože je zřejmé, pokud jste někdo z diváků jeli starou Benešovskou, tak ta situace v Benešově, ve Voticích, v Obramovicích, ale i třeba v Miličíně je neúnosná a to neúnosná ať už pro ty lidi, co tam bydlí, ale i pro nějakou transitní dopravu, pokud někdo pravidelně dojíždí ze středních Čech do jižních Čech. Takže tady vlastně alternativa D3 a i zelení podporují projekčně projekty vlastně na obchvaty těchto obcí. Z těch nedávných úspěchů na tomto poli ŘSD se začalo aktuálně zabývat obchvatem Miličína ve fázi nějaké studie. Obramovický obchvat ten už dokonce započal, myslím si, že má dokonce snad platné stavební povolení nebo minimálně územní rozhodnutí. Takže už i na tomto poli se ukazuje, že vlastně je zbytečné držet lidi vlastně jakoby rukojmí té D3 a tyhle ty obchvaty nebo stavby těch obchvatů už mohly být dávno. Když bych se teďka dostal k těm hlavním problémům D3 přes Posázaví, tak když bych začal, tak je to samozřejmě zničení té krajiny, ale možná bych začal ekonomicky. Ta stavba je opravdu velice, velice drahá. Ten kilometr tam vychází i s tím, že zatím nebyly počítány nějaké nárůsty stavebních prací, které v loňském roce byly enormní, tak ten kilometr vychází kolem 1 miliardy korun, takže tam nákladnost celé té stavby je enormní a to hlavně díky vysokému počtu tunelů a mostů. Takže to celou tu stavbu jako enormně prodražuje a zároveň je to poměrně rizikový úsek i na historii toho území, protože je výrazně podolován v okolí Nového Prahy. Takže to je ten hlavní vlastně ekonomický aspekt. Když bych přidal ty aspekty další, třeba více ekologické, tak je to ztráta podzemních vod, velice aktuální. Zásah do krajiny, ten už jsem zmiňoval. A samozřejmě zátěž pro okolní obyvatelstvo, tak to je u takových liniových stavb jakoby vždycky. Tam my zmiňujeme, že ta navržená opatření nejsou dostatečná, ale ty hlavní argumenty, kdybych měl shrnout, tak je to vlastně nevhodná trasa s ohledem na to, kolik ta dálnice bude stát. A v zásadě upozorňování na to, že ty alternativy jsou výrazně jakoby levnější, řekněme i šetrnější vůči životnímu prostředí obyvatelům, a přináší jakoby ty benefity daleko rychleji, protože ta stavba tohoto rozsahu D3 přes Posázaví by byla enormně také technicky náročná a tím pádem dlouhá. Tak to je asi v kostce takové rychlé, co mě napadlo všechno. Já ti děkuju. Když už jsme u té dopravy, tak teď se změnilo vlastně propojení Středočeského kraje s pražskou dopravní infrastrukturou. Jaké ty změny teďka to přineslo pro ten váš region? Je to zlepšení nebo jsou tam nějaké omezení? Jaký druh dopravy vaši blízcí nejvíc využívají? Tomu můžeš taky něco říct? Jasně. Co se týče Jílového, tak to vlastně historicky má určitý vztah jakoby i k železnici, takže tam takzvaný Posázavský Pacifik je poměrně jako známá lokální trať, ale díky tomu, jak vznikla na konci 19. století, tak vlastně ta železnice pro to Jílové teďka v té moderní době, řekněme úspěchanější,
je vlastně problematicky využitelná, protože nádraží Výlovem je poměrně daleko a ta posázavská trať je opravdu spíše turistickou tratí, takže to trochu vlastně de facto omezuje to její využití pro každodenní dojížďku. Nicméně teďka právě s ohledem na to, jak se doprava v jižním pražském zázemí stále zahušťuje důvodu jakoby vnitřní migrace a nárůst obyvatel, tak i tady ta železniční doprava, byť třeba jede do toho centra zhruba hodinu z toho 20 km vzdáleného Jílového, tak začíná být už jakoby konkurenceschopná tím časem. Takže co řešíme na jílovské radnici je právě nějaké efektivní napojení, řekněme, náměstí a železniční zastávky. Když bych se vrátil jakoby do toho spíše regionálního měřítka, tak řekl bych klíčovým způsobem dopravy, jak si zmínila pražskou integrovanou dopravu, ta četnost, řekněme, těch spojů, bych si troufl říct, že bývá většinou jako dostatečná v těch špičkách. Problémem je jakoby vysoká intenzita dopravy právě v tom jižním zázemí Prahy na té staré Benešovské nebo Vídeňské silnici, která souvisí vlastně s řešením veřejné dopravy nebo dopravy obecně v tom jižním zázemí od Vesce přes Jesenici, kde nejsou zatím motorové obchvaty, není dokončen ten zmiňovaný pražský okruh, takže to jižní, vlastně ten jižní příjezd do Prahy v těch ranních špičkách nebo odpoledních bývá velice vlastně přetížený. Tak to je asi ten klíčový problém. Co se týče napojení na další obce, část lidí asi dojíždí do Benešova, ale řekl bych, že to je spíše minorita, ta dojížďka do Benešova není tak silná z Jílového tím jeho východním směrem. Nějaké řešení do budoucna spíš tady prosazujeme takový jako nadregionální přístup právě i třeba přes nějakou intervenci na kraji, protože samozřejmě lokální řešení tady de facto jako selhává nebo není. To je asi tomu všechno. Díky, protože ty jsi zmínil, že roste počet obyvatel ve Středočeském kraji, určitě obce blíže Praze mají problém třeba s kapacitou základních i mateřských škol, tak jak je ta situace u vás? Je v tomhle nějaký posun za poslední roky? Je tam posun poměrně výrazný, a kdybych to měl jako přiblížit na své vlastní zkušenosti, když jsem já chodil na základní školu před zhruba 25 lety, tak škola měla zhruba 300 žáků, nebo 350. Dneska jsme na více než dvojnásobku u té samé jílovské školy, jenom vlastně s nějakou minimální přístavbou, takže kapacita už je opravdu na hraně různých důvodů a Jílové vážně uvažuje o výstavbě školy nové, už se o tom uvažuje i v novém územním plánu, takže dostali jsme se vlastně do situace, jako jsou všechny ty ostatní obce v tom zázemí Prahy, jak už jsem zmiňoval si Jesenici, na Psáry mají novou školu, takže je určitě zřejmé, že Jílové bude potřebovat druhou školu. Školka by dle demografické studie měla jako vystačit, nicméně je potřeba říct, že tady je to vždycky ovlivněno tím, jak rychle se developerům podaří vystavět ty nové developerské projekty umožněné v územním plánu. Takže tam de facto město může s něčím počítat, ale pokud by přišel velký developer a postavil naraz nějakou významnou plochu, která není teďka ve vlastnictví města s nějakými desítkami jednotek, tak samozřejmě možná, že ani ta školka by do budoucna nestačilo. Děkuju. A možná, než zakončíme ten náš rozhovor, tak poslední otázka, co by si zmínil jako největší úspěchy tvého působení v zastupitelstvu Výlové? Co se podařilo? Vlastně řeknu, v tom programu my jsme měli jako jeden z hlavních bodů zapojení veřejnosti do veřejného dění, takže s kolegou zastupitelem jsme tady to téma bylo pro nás klíčové a podařilo se nám zavést Výlovem takzvaný participativní rozpočet, což je zjednodušeně řečeno nástroj, kdy občané sami vlastně vybírají, navrhují, co by chtěli ve svém městě zlepšit a obec po nějakém hlasování všech občanů ty vítězné projekty de facto z rozpočtu obecního realizuje. Takže tak to bylo realizováno v loňském roce Pumptrack, což je cyklistická vlastně dráha na to je horská kola, nebo řekněme provazové hřiště pro řekněme teenagery. To jsou takové jako malé projekty, ale víceméně to přináší to, že ty lidé se více zajímají, co mohou ve svém okolí zlepšit a zároveň dostávají určitou jako zpětnou vazbu, co třeba možné je a co možné není, jak to prostě na té obci chodí. To si myslím, že je jako pěkný takový malý úspěch.
Tak to mě těší, že tobě se podařilo něčeho dosáhnout v zastupitelstvu, takže ti přeju v letošním komunálním klání aspoň obhájit vaše výsledky z tohohle současného období a pokud možno, tak ještě zvýšit. Ať se ti daří a díky moc za rozhovor. Díky, měj se hezky. Ahoj.